Pro Čechy je důležité nikoli zúčastnit se, ale zvítězit. Coubertin je ta postava, které se podařilo obnovit olympijské hry. Klasický úkaz toho, jak může být vlastně jedna osobnost jako dvousečná. Na jednu stranu velká podpora, na druhou stranu člověk, který bránil tomu, aby na olympijských hrách sportovaly ženy. Olympijských her se nemají zúčastnit státy, které jsou ve válečném konfliktu agresorem. Je velký problém připoutat lidi ke sportu a potom, když ho sledují jako fanoušci, tak s tím problém nemají, protože u toho ležíte, popijete pivo a tak. Sedí a trénuje tak, že musí co nejrychleji myšovat. To je nuda. Nevím vůbec, proč se ta soutěž ještě pořádá. V první řadě sport vlastně vyvolává pozitivní dojem a vyvolává přátelství. Sport nezahyne. Zdravím všechny fanoušky a příznivce sportu. Vítám vás u nového videopodcastu Svoboda sportu, za jehož vznik vděčíme našim partnerům, mezi které patří ProKlub, Film Crew a Alpine Pro. No a já mám velkou radost, že můžu dnes přivítat milé hosty. Na prvním místě docentku paní Alici Němcovou-Tejkalovou, sportovní žurnalistku, a pana docenta Františka Koláře, sportovního historika se specializací na dějiny sportu obecně, ale především na olympismus, jak u nás, tak v zahraničí. Moc krát děkuju, že jste přijali pozvánku. Dobrý den. Dobrý den. Moc rád bych otevřel, nebo vykopnul první otázkou, takovou obecnou, aby jsme se zorientovali. Obecně, pane docente, historie sportu u nás i ve světě, myslím novodobého sportu, případně se o to můžeme dostat k olympismu u nás v zahraničí, Sokolu a tak dále. Když se takhle to zeptáte, tak musím začít tím světem, protože sport vzniká vlastně v souvislosti s procesem, který je v historii nazýván průmyslová revoluce. A když ta průmyslová revoluce začíná, tak anglický filozof a pedagog John Locke přichází se svou teorií výchovy gentlemana, ke které nutně patří výchova těla. A pak vlastně ta celá anglická společnost je ta výchova anglické společnosti je internátní. Takže když ti kluci chodili, musím říct, že se tomu sportu věnovali jenom kluci. Když ty chodili byli v těch internátních školách, tak pochopitelně bylo třeba vymyslet, co by měli dělat, když je ta pauza mezi učením a spánkem a klidem. Takže se vymyslelo, že budou sportovat. A tady začínaly ty první sporty, jako bylo atletika, to je takový klasický sport, že jo? Ten se dělá i normálně, přirozeně. Začal box, začal veslování a tak bychom mohli vyjmenovávat další sporty. Ale nakonec celý ten sport má svého teoretika v Thomasi Arnoldovi, což byl profesor, byl to vychovatel na gymnáziu v rugby a ten právě to teoreticky zpracoval s tím, že sport je typický tím, že je soutěživý. Že to je boj o to, kdo je nejlepší, kdo je nejsilnější, nejrychlejší, kdo dosáhne větší výšky, teda nemyslím růstem, ale třeba při skocích a tak. A tohle se vlastně začalo uplatňovat v tom anglickém prostředí. Navíc v tom prostředí se vytvářely i základy, takové ty kulturní základy toho sportu, protože ten anglický sport, ty žáci střední školy, pak ještě zvláště univerzit, si organizovali ten sport sami. Takže tady dochází k tomu, že oni se učí i vést a řídit si a organizovat si ty soutěže i ty kluby. A když pak odcházejí ze škol, tak je to bavilo, protože to bavilo, že to je zábava, ten sport, tak zakládají své vlastní kluby, nejenom, že jsou ty puby, jako veřejné puby, a pak jsou ty soukromé kluby, ale byly i sportovní kluby. A tady se vytvářejí ty základy těch her a dalších disciplín sportovních, které se pak rozvíjejí a přicházejí z Anglie dál na kontinent. K nám třeba. A jak to bylo u nás? Já
je mi známo, že samozřejmě historie českého sportu sahá taky daleko a daleko, myslím toho novodobého sportu. My jsme byli u zrodu mnoha sportovních odvětví, tak jak jsme byli propojeni s Anglií, anebo teda co se týče kontinentálního sportu, jak jsme na tom byli v začátcích? K nám přišel vlastně jako první sport, který se dá považovat za sport, bylo veslování, protože tady byli angličtí obchodníci a když se pořádali na Vltavě veslařské závody, tak oni se přihlásili a vlastně vedli ten, byli tím příkladem, kterým se navazovali ostatní. Dalším takovým zajímavým sportem byla cyklistika, protože to už 60. let, bylo to všechno v 60. letech, jsem zapomněl datovat. 19. století. 19. století, pravda, je třeba připomenout. A cyklistika, protože v těch 60. letech právě bratři Michaudové vymysleli kolo, na kterém se už dalo normálně jezdit. Bylo to ve Francii, ale k nám ho přivezl jeden z bratrů Kohoutů a tady právě veslování a cyklistika tu měli největší popularitu zpočátku a taky vytvořili si své první kluby a první organizace, první svazy, jako byl ten svaz cyklistiky a veslování, které oba vznikly ku podivu ve stejném roce, v roce 1884. Ale mezi tím v těch 80. letech přibývaly další a další sporty, takže třeba se rozvíjela atletika zase po vzoru Anglie, se přecházely ty jednotlivé disciplíny, tak jak je známe víceméně dneska, akorát, že v té době se neběhalo 100 metrů, ale 100 jardů. A všechno to bylo měřené na ty anglickými měrnými jednotkami. Víte, teďka jsem zapomněl, co jsem to chtěl říct, jak jsem se zachytil na tím. Úplně v pohodě, tak to jsou počátky vlastně organizovaného sportu u nás, tak to jsou sporty, které byly u zrodu. U zrodu a ty 90. léta 19. století, tak jsou spojena i s počátkem olympismu vlastně na mezinárodní a vlastně i české úrovni, protože Češi byli zakládajícími členy Mezinárodního olympijského výboru. Češi byli zakládajícími členy Mezinárodního olympijského výboru, ale bylo to spíš jako shoda okolností, protože kdybych měl vyprávět, jak to k tomu vzniklo, tak musím se dostat nechtě k těm sokolům, protože zaprvé ještě, když jsem mluvil o těch počátcích sportu u nás, tak je to zajímavé, že ten Tyrš, když vytvářel tu sokolskou tělocvičnou soustavu, tak jako jeden z mála těch teoretiků prosazoval nejenom ta masová cvičení po vzoru turnéru, ale prosazoval i to, aby ti sokolové dělali sporty, ke kterým mají podmínky. Takže byly to zase takové ty sporty spojené s vodou, jako je plavání, nebo veslování, nebo když ta voda zmrzne, tak bruslení. No a ta cyklistika ta byla, se už vezla s tím už u těch sokolů. No a právě sokolové se zúčastnili prvních mezinárodních závodů, které byly k výročí, stému výročí francouzské revoluce pořádány francouzskými gymnasty. A oni právě, francouzští gymnasté, pozvali na ty závody sokoly. A sokolové tam nadchli všechny diváky, protože tak, jak budili dojem, když chodili po ulicích a pili jenom pivo a zpívali sokolské písně, tak budili dojem folklorní skupiny, ale pak jako při těch gymnastických závodech se ukázalo, jak jsou zdatní a že vlastně jejich tři družstva obsadila první tři místa. A on to viděl taky Coubertin. A Coubertin to je ta postava, které se podařilo obnovit olympijské hry přesně 1500 let poté, co byly zakázány. Takže on o sokolech už věděl a věděl, jako měl pocit po tomhle tom úspěchu, že co Čech to sokol a co sokol to vynikající gymnasta. A takže když přijel do Paříže na Jiří Gut, tehdy musím o něm mluvit jako Jiřím Gutovi, protože on se Jiří Stanislav Gut Jarkovský jmenoval až od roku 1920. Tak ten tam právě přijel zase shodou okolností, že on začal učit na gymnáziu a jako nejmladší učitel dostal na starost tělesnou výchovu, která začala být povinná. A jeho to teda vůbec nebavilo, protože on sportem nebyl skoro zasažen. On jako v svých pamětech vzpomíná, že zkoušel jenom bruslit.
ale to, že mu nešlo. A potom, když dělal vychovatele u hraběte Schaumburg-Lippe, tak synové jeho vzali na projížďku na koni z Náchoda do Kostelce na Tordicí a měl to jako jeden z nejhrůznějších zážitků ze svého působení. Z nejhnusnějších? Nejhrůznější. A on teda, když měl učit, tak on mezi tím s těmi syny toho Schaumburg, s tím hrabětem, jezdil po světě a zamiloval si cestování. A tak, když vydalo ministerstvo vyučování dekret, že podpoří, že zaplatí stipendium každému učiteli tělocviku, který chce zkoumat jeho podoby, jak se učí na školách jinde, tak to pro něj bylo jako nesplnitelný úkol. Ne, nesplnitelný. On se rozzářil a požádal to stipendium a pochopitelně ho dostal, protože to stipendium tenkrát moc nežádalo. A když přijel do Paříže, tam potkal svého přítele, sociologa Františka Drtinu, a ten mu povídá: hele, Jirko, tady je jeden člověk, který se snaží reformovat tělocvik ve Francii podle anglického vzoru, a tak se dostal až k Pierre de Coubertinovi. A oni si oba dva padli do oka, možná kvůli tomu, že oba dva byli spíš menšího vzrůstu. A začalo jejich obrovské přátelství. A vedli spolu korespondenci, a když jako ten Pierre de Coubertin mu psal, že bude pořádat ten kongres na řešení amatérské otázky, protože už v té době to bylo aktuální, zvláště na tom kontinentu, tak ho seznámil se svým úmyslem, že tam chce opět vyzdvihnout tu myšlenku obnovení olympijských her. A že ho tedy zve, aby přijel. A jak tam mu odepisuje, nebo píše v pamětech Gut, tak tam píše, že mě to vůbec nenapadlo jet do Paříže kvůli věci, která byla takřka neznáma, nebo ještě v té době úplně neznáma. A navíc chystal jsem se na cestu do Malé Asie a to by zajímalo podstatně víc. Takže jenom poslal dopis, ve kterém popřál mnoho úspěchů Coubertinovi, ať mu to vyjde. Takže shoda okolností opravdu. Opravdu shoda okolností. A jemu to vyšlo. No. Takže když mu to schválili, tak on byl připraven tedy na to se vším všudy na tom kongresu. Už si to předem domluvil proti té své první zkušenosti, když to zkoušel jenom ve Francii, tak si to domluvil s anglickými představiteli tamního sportu a nebo s představiteli amerického sportu. A ti, kteří když přijeli do Paříže, tak ho podpořili. A jenže ten Pierre de Coubertin na to šel ještě chvíkaněji, protože on se znal dobře s rektorem Sorbony a tam právě opravovala aulu a on ho přesvědčil, že by se měla vymalovat aula starořeckými motivy, což dali takovému slavnému tehdejšímu malíři Pivi de Chavannes. A taky ta aula do dneška jsou tam ženy v řízách a no tak, jak si představovali antiku. Jasně. A kromě toho nechal třeba složit zaručeně pravou antickou olympijskou hymnu, takže on na to šel fikaně, jak po ty formální stránce, tak po ty obsahové. A zároveň byl připraven, že když mu to schválili, tak byl připraven, že měl v rukávu ještě tu organizaci, která to bude řídit. A to byl Mezinárodní olympijský výbor, jmenoval prvních jeho 12 členů a přesně nedovedl představit, že by tam nebyli Češi, který považoval za opravdu vynikající sportovce díky sokolům. Tak tam jmenovali toho Jiřího Guta. Guta, tehdy ještě Guta. Guta. No tak to je vlastně i otázka na vás, paní docentko, protože dnešní téma není jenom historie, ale také kultura českého sportu. No a když jsme mluvili, nebo pan docent mluvil o sokolskému hnutí a olympijském hnutí, které mají vlastně podobný základ nějakého toho antického ideálu všestrannosti, kalokagáty, rovnováhy. Angličtí gentlemani považovali za správné, aby pěstovali nejenom duchovní a mentální stránku, ale i tu tělesnou. Tak jakou podle vás roli hraje v českém sportu právě ta kultura,
jak to sokolské hnutí a to, že Češi byli vlastně u zrodu mnoha sportů na kontinentu, tak jak to ovlivňovalo naší společnost? Naši společnost to určitě ovlivnilo do značné míry pozitivně i směrem k tomu, jaký význam mělo třeba sokolské hnutí potom při vzniku Československa a vůbec i v rozvoji naší obrany a všeho dalšího. To, co já bych chtěla ještě říct k Pierru Coubertinovi, je klasický úkaz toho, jak může být vlastně jedna osobnost jako dvousečná. Na jednu stranu velká podpora směrem k českému olympismu, vůbec to, že se podařilo založit olympijské hnutí. Na druhou stranu člověk, který vší svojí vahou osobnosti dlouhé desítky let bránil tomu, aby na olympijských hrách sportovaly ženy. Minimálně v těch sportech, které se mu nezdály. On pronesl vlastně v minulosti výroky, jakože ženské tělo není připravené ze zdravotních důvodů sportovat a tak obecně. Takže je hrozně zajímavé, když se pak vlastně dostanete jako do dalších částí těch jednotlivých osobností, že vlastně ne vždycky je to jednoznačné, a to je asi na životě pěkné, že se dokážeme vlastně v určitých situacích chovat nějak, to, co je důležité, že se postupně ženy na ty olympijské hry dostaly, ale je to jedna z těch důležitých věcí, protože to souvisí i s tou kulturou společnosti. I samozřejmě u nás byla potom celá řada lidí, která jak podporovala vlastně to, aby sport prorůstal do společnosti. Máme celou řadu osobností, které byly mimořádné jak sportovně, tak kulturně. Dost často to byly takový všeumělové, kteří kombinovali různé obory, ať už umělecké a sportovní, nebo právě třeba novinářské a sportovní. Ti první sportovní novináři velmi často byli buď funkcionáři nějakých sportovních klubů, nebo byli sami sportovci. Bylo to hodně zajímavé období a já se domnívám, že sport byl pro Československo vždycky velmi významným. Potom zvlášť v dalším vlastně vývoji i politicky důležitým ve chvíli, kdy se vyhrávalo tam, kde se mělo i z toho ohledu, že to vždycky byl i určitý vývozní artikl, protože se vždycky země, a je to tak dodnes, chlubí těmi sportovními výsledky, kterých dosáhnou. A jejich sportovci, je to něco, co je prestižní, je to vlastně taková válka bez boje, zaplať pambu za to, že se mohou vlastně ventilovat ty národnostní rozpory často jenom na sportovním hřišti a nenutně na válečném poli. No, ten politický význam sportu se ukazuje už za Rakouska-Uherska, protože ten Gut se zúčastnil prvních olympijských her a tam se natchnul pro celé to olympijské hnutí. Že tam už byl ten ceremoniál připraven, který tedy nevymyslel zase Coubertin, ale vzal ho z Anglie, z mašvenlockých olympijských her. A o tom ale nemá cenu se tedy rozšiřovat už, protože jsme to hodně rozdrobili. A takže když viděl, že se tam vyvěšují vlajky a oznamuje se i země původu, tak přišel s tím, že pro Čechy je důležité nikoli zúčastnit se, ale zvítězit. Mm-hmm. A aby se jako zkrátka o nich vědělo. A takže to propagoval a na tom prvním zasedání toho Mezinárodního olympijského výboru, které bylo v Aténách, tak se tam jednalo o tom, jak dále budou se konstituovat ty nižší složky toho Mezinárodního olympijského hnutí. A on tam prosadil právě ten národnostní princip, nikoli ten státní princip, který se pak dostal do té struktury Mezinárodního olympijského hnutí po první světové válce v souvislosti s olympijskou chartou. Pro zajímavost, pardon, věděl byste, čí jaksi vyjádření bylo dřívější, jestli Coubertinovo není důležité zvítězit, ale zúčastnit se a bojovat čestně, jak to zní v celku, anebo vyjádření pana Guta, že není důležité zúčastnit se, ale zvítězit. Kdo byl první? Byl to první, byl přece Coubertin. Jo. Byl Coubertin, který vlastně, kdybychom to mohli, tak on měl v podstatě ty základní ideje vymyšlený, že to má být tedy ty olympijské hry otevřené pro všechny bez ohledu
na rasu, náboženství, politické názory a tak dále, což je jeden pohled. Nicméně pak byl u toho, když skončila první světová válka, že byl podpořil i to, že olympijských her se nemají zúčastnit státy, které jsou ve válečném konfliktu agresorem. Takže tady se to třeba, když si vezmeme tu současnou situaci, tak tady se to navzájem mele. Ale díky tomu, že tam Gut to prosadil, on teda mi velmi pomohl Švéd Viktor Balk a potom sám Kuberten, který taky byl pro ten národnostní princip. Takže ten Český olympijský výbor vlastně existoval jako samostatný až do té první světové války, což byla kromě olympismu, to bylo akorát mezinárodní dělnické hnutí, které respektovalo českou subjektivitu, abych to nějak vyjádřil. No a tak když jsme mluvili o tom, nebo vy jste mluvila o roli žen ve sportu, tak ona v podstatě, nebo dá se předpokládat, nebo mám pocit, že prostředí sportu zrcadlí společenské nálady, takže před více než 100 lety, před 120, 130 lety přece jenom jako role muže a ženy ve společnosti byla jiná než je dnes, tak to možná dost úzce souviselo s tím, jak se přistupovalo i ke sportu žen nebo mužů, stejně tak, co se týče jiných oblastí. No ale co se týče teda toho kulturního vývoje u nás nebo v Československu, tak jak se to potom vyvíjelo, nejenom tady v té oblasti ženy, muži, ale i co se týče zájmu o sport, rekreační, v uvozovkách vrcholový, anebo profesionální, což je potom taky téma teda v rámci olympijského hnutí. Jaký to mělo vývoj v čase, řekněme, předválečném, pak mezi světovými válkama, pak během komunismu, po revoluci, až do současnosti, jestli se dá jak nějak projet. Můžeme se u toho zastavit, anebo něco opustit úplně libovolně, ale jestli vás k tomu napadá nějaká linka, která se dá naznačit? My, když se podíváme na to, jak se vyvíjel i vztah společnosti ke sportu, tak vidíme, že souvisí to vždycky s vývojem i uvažování o lidském těle. Ve chvíli, kdy je to dominantní pojetí ve společnosti, že je potřeba, aby tělo bylo co nejzdravější, což se většina zemí snaží, protože moc dobře ví, že zdravotnický systém ve chvíli, kdy ho nafouknete nemocnými lidmi, tak vám skolabuje, bude to pro vás velký problém, a tak podobně, takže ten zájem státu ve sportu není jenom altruistický, politický, ideologický, ale je to také otázka toho, že potřebujete vlastně mít zdravější populaci, tak je vždycky velký zájem i o podporu sportu systémovou a o to, aby všechno fungovalo. Postupně ve chvíli, kdy se to neděje ve společnosti nebo dochází k tomu, že lidé mají různé jiné zájmy a je složité je vlastně přesvědčit k tomu sportu, tak vždycky ten zájem o ten sport ochabuje. Ale je pravda, že v současné době se spíš potýkáme s tím, s čím se nemuseli potýkat naši předkové a vlastně generace před námi, že je obtížnější lidi ke sportu získat, než tomu bylo v minulosti. Určitě, když tady budete mít lidi, kteří se zabývají sportováním dětí, tak vám řeknu, jak moc se zhoršila pohybová gramotnost populace. Je to něco, co je velmi zajímavé a vlastně i tím, jak se hodně stěhujeme do města, souvisí to i s nejrůznějšími technologickými vymoženostmi, které máme a to, jak nás to vlastně nemotivuje k pohybu. Tak když se nedostatečně pohybujeme, tak pak jako méně sportujeme. To znamená, že to, co řešíme třeba my dneska, ty generace před námi prostě vůbec řešit nemuseli a zájem o sport třeba i v době právě minulého režimu byl i čistě jako zajímavý pro lidi, nebo to, proč se zajímali lidi o sport a proč se snažili být co nejlepší, protože chtěli reprezentovat, chtěli se dostat někam do zahraničí, byla to pro ně určitá motivace související právě s tím režimem. Naopak lidé, kteří byli hodně protirežimní, tak sportovat nechtěli, protože nechtěli reprezentovat tu zemi, která byla spojená vlastně s tou opresí. Ale víme, že pro řadu lidí byla šance dostat se na nějaké zajímavé mistrovství a potom třeba emigrovat a být vlastně jinde. Takže ty důvody motivace vlastně je to hrozně složité, v různých obdobích různé, ale obecně se dá vysledovat a doufám teda, že nebudu vstupovat do něčeho, co by historik sportu nepotvrdil. No vlastně ten zájem s tím, jak ubývá pohybová aktivita populace obecně, tak vlastně je velký
velký problém připoutat lidi ke sportu a potom chtějí, když ho sledují jako fanoušci, tak s tím problém nemají, protože u toho ležíte nebo někde mluvíte se svými kamarády, popijete pivo a tak. A pak zase chtějí co největší zážitky. A souvisí to taky s tím, jak se společnost vyvíjí a jak spousta věcí, která stačila mě vždycky, když někdo řekne, že když byl ve 30. letech dítětem, takže si prostě šťoural klacíkem a stačilo mu to ke štěstí a že dnešním dětem to ke štěstí nestačí, tak logicky prostě podněty, které jako lidé měli tehdy, které mají dneska, bych taky chtěla, aby moje děti žily tak, jako jsem žila já jako malá, ale vím, že prostě to není možné, tak se úplně stejně vlastně snižuje citlivost lidí k tomu, co je zajímavé. A mají pocit, že potřebují vidět něco ještě zajímavějšího a se všemi filmovými triky a tak. Je to důvod obliby sportů, které vyvolávají silné emoce, jako je třeba MMA. To je jedna z věcí, které se hodně odehrávají. A vlastně lidé chtějí vidět co největší akci a vlastně jako co největší emoce. A někdy je to až jako na úkor toho, co vlastně ve sportu vy jako sportovci můžete odvádět, protože jsou typy sportů, které tohle prostě poskytnout nemohou. Já si vždycky vzpomenu na šachy, ale tam jako těžko vyvoláte nějakou mimořádnou emoci, tam jako mají radosti, kteří rádi logicky přemýšlí a tak podobně. A pak vznikají a jsou třeba i populárnější typy sportů, které dokážou vyvolat vlastně ten velký zájem, velké napětí. A nebo dokonce videohry, které se teď berou jako e-sport nebo e-sport, podle toho, jak to budeme vyslovovat. To, že vlastně někdo celý třeba den sedí a trénuje tak, že musí co nejrychleji myšovat, aby prostě byl schopný vlastně co nejrychleji reagovat v té počítačové hře, že stále více lidí investuje do týmu počítačových hráčů a pak je u toho sleduje. Pro mě je to jako úplně nepochopitelný, jak když jsem měla možnost, protože mě to zajímá, jako co to je za fenomén, měla jsem možnost vidět přímo na místě několik jako vyloženě turnajů v počítačových hrách. A já si jenom říkám, jako opravdu ne, ale vím, že je to už takový jako částečně disentní názor, protože prostě pro lidi je to zajímavý, chtějí to dělat, chtějí se tomu věnovat a připadá jim to skvělý. No tak byste otevřela hned několik dalších otázek, protože je samozřejmě rozdíl v prožívání sportu pasivní a aktivní, tak my sportovci víme, že ten aktivní prožitek je daleko intenzivnější a zajímavější. Taky jste otevřela téma, řekněme, vrcholového reprezentačního sportu a toho volnočasového, protože sport jako takový tak je pořád preferovanou možností, jak trávit volný čas, to tak bylo, je a asi i bude. A v průběhu toho času, těch více než 100 let, tak vy jste otevřela tu souvislost s podporou, řekněme, státního režimu a s tím související motivace lidí ten sport dělat, jak to cestování, tak to ale třeba mohlo být i jakoby vyhnutí se nebo lehké obejití vojenské službě tím, že mohli ty sportovci, pokud byli úspěšní, strávit vojnu sportováním. Otázka amatérského vrcholového sportu tím, jestli by se tím mohli ty lidi živit nebo nemohli a tak dále, tak to s tím samozřejmě souvisí a všechny tady ty věci vlastně tu kulturu českého sportu ovlivňují. A to, co má velký vliv na to, jak je sport vnímán společnosti, tak se jsou samozřejmě média. A proto bych se vás zeptal jako osoby, která se věnovala historii televizní sportovní žurnalistiky v rámci našich zemí, jak se na to díváte a jakou roli v průběhu času vlastně ta média na vnímání sportu společnosti ve společnosti měly. Ono v podstatě bez toho, aby se sport objevil v médiích, tak by nikdy neměl takový dosah, protože na stadion, kamkoliv, na sportoviště se nevejde takové množství lidí, které mohou masová média zasáhnout, což sebou přináší spoustu výhod a taky spoustu nevýhod v tom, jak se potom v čase vlastně mění medializace a taky vliv médií na sport. A u nás Československu, protože vlastně ten začátek televizního vysílání souvisí s 50. lety a s Československem, tak měla televize obrovský vliv na to, jakým způsobem předtím to byl rozhlas a asi nejslavnější tou osobností byl Josef Laufer, který pravidelně a skvěle komentoval. Dneska nám to třeba přijde zastaralé, když slyšíme jeho hlas na těch málo dochovaných páskách, ale slyšíme. Ale je to vlastně
nesmírně zajímavý způsob, jak dostat sport k lidem. Televize naše byla velmi dobrá v tom, že naši kameramani, naši technici i pod omezením celé řady technologických aspektů, protože třeba neměli k dispozici technologie jako v západních zemích, zemí západní Evropy, tak dokázali skvěle improvizovat a vlastně dokázali připravit tomu divákovi spoustu zajímavých věcí. Je pojem, který razí Robert Záruba ve své diplomce, která je strašně zajímavá a je právě o historii televizní sportovní žurnalistiky, tak je Česká kameramanská škola, nejrůznější typy záběrů. Kameraman Pavel Křížek vymyslel, jak se udělat otočné sedátko na motorce, aby mohl točit závod míru, věci, které vlastně do té doby nebyly vůbec typické a víme, že dodnes jsou naši lidé, kteří pracují pro české televize sportovní, dneska už nejenom pro českou televizi, ale i pro další, tak jsou velmi vyhledávaní v takových těch hlavních týmech pro ty největší světové soutěže a to je něco, co nás určitě těší a může nám dělat radost, že nás reprezentují nejenom sportovci, ale i lidé, kteří se věnují médiím. A ten vliv médií na sport je velký a když bych řekla něco, co je negativního, potom pozitivním, jak dostanou média sport všude, tak je to způsob vlastně, jak se třeba i proměňují pravidla kvůli tomu, aby se sporty vešly do toho formátu televizního vysílání, aby u nich vůbec diváci vlastně dneska vydrželi a aby to fungovalo. A pak je to zase ten tlak na zajímavé osobnosti a na ty, kteří jsou nejúžasnější, nejkrásnější a nejbaječnější, anebo na ostatní, aby se snažili být nejúžasnější, nejkrásnější a nejbaječnější, aby měli vlastně sponzory, aby přitahli dostatečnou pozornost a ten tlak na to získat peníze pro to, aby se člověk mohl připravovat, ten je velký a souvisí s tím bohužel negativně i medializace, protože do médií se dostanou jenom sporty, které jsou opravdu hodně finančně zastřešené. Kromě olympijských her, samozřejmě to je období, kdy se dostanou do centra pozornosti další sporty, ale vy to jako moderní pětiboj víte moc dobře, jak náročné to je dostat právě třeba moderní pětiboj do médií. Ano, o tom, o čem mluvíte, tak já bych taky mohl vyprávět v souvislosti s moderním pětibojem, ale obecně média ovlivňují teda formáty a pravidla sportů, ale ovlivňují i to, jaké sporty se dostanou třeba do programu letních nebo zimních olympijských her. Určitě ten vývoj má nějaké trendy. Je to ne konflikt, ale taková soutěž tradice versus moderní a poptávané sporty mezi mladými lidmi, ale i mezi médii, tak mohl byste, pane docente, popsat nebo vzpomenout nebo jak si popovídat o tom, jak se vyvíjel třeba program letních nebo zimních olympijských her v souvislosti s tím, jaké sporty byly tradiční, jaké sporty byly moderní a tlačily se do programu, jakým způsobem ta média vlastně ovlivňovala to, jak se reálně potom ten sport vyvíjel. Já bych řekl, že tak do těch 90. let byla plní ty sporty tradiční. Těch 10 základních, kterými přišel Coubertin, který právě požadoval, aby to byly sporty pokud možno individuální a přesně měřitelné. Jedinou výjimku dělal u gymnastiky, protože tam měla obrovský v té době, na konci 19. století, obrovskou základnu, takže tam musel ustoupit. Ale jinak právě už ten požadavek přesně měřitelného, aby se vyhnulo různým diskusím a polemikám, tak ten pak spadnul, už když se objevil krasobruslení a po těch 90. letech se ten vějíř těch různých sportovních disciplín obrovsky rozevřel. Tak když si vezmete, tak to je třeba lyžování. Máte ve snowboardingu, to máte akrobatické lyžování. Každá soutěž v akrobatickém lyžování je hodnocena individuálně jako krasobruslení a dochází tam k různým diskusím. Já právě rád v tomhle tom případě dávám k dobru ten příběh Šárky Pančochové na olympijských hrách v Soči, která tam je v závodě ve slope stylu v první jízdu zajela tak vynikajícím způsobem, že by si zasloužila zlatou medaili, jenže oni nasadili málo, takže i přesto, že bylo málo nasazeno, tak ona vedla o spoustu bodů. A to před druhým kolem vedení a lyžařské federace je požádalo, aby zvýšili nasazení, takže zvýšili a Šárce se to nepodařilo, rozbila si málem hlavu ještě přitom a skončila až pátá. Dneska to považuji za velkou nespravedlnost vůči českému sportu.
ale zároveň s tím, jako jsem dost velkým kritikem toho, jak k tomu přistupuje současné vedení Mezinárodní olympijského výboru k těm doplňováním a vůbec s tím, jak reaguje na ta média, když si vezmete v tom, když se dostanu k tomu lyžování, 50 kilometrů běhu mužů nebo 30 kilometrů žen, to je nuda až na posledních zhruba 500 metrů, kdy se poperou o to vítězství. Nevím vůbec, proč se ten soutěž ještě pořádá. Ale takže říkám se velkým kritikem, že se to všechno obrací trošku proti tomu původnímu smyslu těch olympijských her, aby se stanovil jednoznačný vítěz. Když si to někdo spatlá sám, tak to už je jeho chyba, že jo. Ostatně, vy jste sám příkladem. Ostatně. No a tak padla tady zmínka o tom, že šíře sportovních disciplín a odvětví se samozřejmě v průběhu času rozšiřuje, zvětšuje těch sportovních disciplín, ať už moderních nebo tradičních, je obrovská. No a kromě těch sportovních disciplín, ve kterých se reprezentuje, a jsou součást nějakého systému a institucí a sportovních svazů a mezinárodních i národních federací, tak určitě pokud mluvíme o sportu a kultuře v Čechách, tak musíme mluvit i o sportech, které jsou mimo, které jsou takzvaně nezávislé na systému. Jsou to nejrůznější sporty, které už částečně můžou být součástí nějakých federací, ale třeba skateboarding nebo snowboarding, tak všechny ty freestyle sporty, které děti a mladí lidé dělají pro zábavu ve volném čase, ale nesoutěží nebo neúčastní se žádných soutěží dlouhodobých nebo pod vedením nějakých svazů nebo institucí, no tak určitě má taky obrovský význam, protože to dělá spoustu lidí. Myslíte si, že to má co dočinění s tím, jak moc je sport řízen ze zhora a jak moc to lidem vadí, když jim někdo říká, co mají dělat? A nebo je to prostě otázka toho, že ta poptávka mladých lidí je natolik progresivní, že ten systém nestíhá včas reagovat a potom nějakou dobu teda je to nezastřešeno? Já si myslím, jestli můžu odpovědět, protože slyším, že se nadechuje i pan docent Kolář, tak jenom velmi rychle. Když se podíváte právě na skateboarding a snowboarding, tak taky vidíte, jak se vlastně ten sport vyvíjí v čase. A já to můžu vlastně sledovat za svůj život od dětství doteď. Tak když jsem byla malá, tak skejťáci a snowboardiáci byli nejnezávislejší lidi, které jsem znala. Ale postupně se i lidé, kteří třeba říkali, že se v životě nebudou takzvaně komercionalizovat, že nikdy nepůjdou do komerce, tak vlastně po tom, co potřebovali, aby ten jejich sport byl dostatečně financovaný, mohli se připravovat, mohli dělat stejné triky a mohli mít stejné vybavení jako lidé, kteří teda do komerce šli, tak se postupně opravdu profesionalizovali a vlastně museli udělat celou řadu kompromisů, které by si třeba nedokázali představit, ale zároveň pořád oba tyhle sporty přitahují právě ty nezávislé lidi, kteří zůstávají i u toho, že do té vozovka komerce nejdou. Naproti tomu nemůžu nic říct. Nic namítnout. Já jsem jenom chtěl upozornit na to, že jak jsme hovořili o tom rekreačním sportu, že vlastně on byl mohutně podporován až tím komunistickým režimem, který nastoupil v roce 1948. Zpočátku to bylo hlavně kvůli té militarizaci, takže se dělaly různé akce pro lidi. Ale pak přichází to období normalizace, kde ten sport nejenom, že se vytváří ta střediska vrcholových sportů a tréninkové střediska mládeže, ale zároveň ten režim má zájem na tom, aby ty lidi podvedl někam jinam. Takže ten sport je pro něj to nejjednodušší, proto taky ta 70. a 80. léta jsou tou érou, kdy se staví ty plavecké bazény a zimní stadiony, které v současnosti už skoro všechny padají a s tím, že se do nich neinvestuje. A pořád se potom ten režim nový, potom v roce 90, stále hovoří o podpoře sportu, ale přitom jediný zákon, který o tom byl vydán, podpora sportu, je hrozně krátký, velice krátký, který konstatuje, že je třeba ten sport podporovat. Ale jak a jakým způsobem, to tam řečeno není. A pořád se o tom vedou debaty a když si to vezmete, tak vždycky ten sport nějakým způsobem dostane na frak.
Takže v současnosti bych řekl, že ta iniciativa přichází právě od těch mladých, od těch, kteří to vidějí a nadchne je vždycky nějaký ten sport, jako jsme hovořili o skateboardu, snowboardu, teďka třeba je velice populární ten parkour, takový to. To už se radši skončí. V pohodě, tak ono vlastně to souvisí také částečně s médií a to se sociálními sítěmi a s tím, jakou image mají které sporty a tím buď táhnou, anebo netáhnou u mladé generace, že řekněme si, že sport je dominancí mladých lidí, na těch to stojí a s těmi to padá. No a co se týče vlivu sociálních médií na prezentaci sportu, ale i sportovců, tak k tomu taky máte co říct, pokud vím. Taky jste se tím zabývala a je to fenomén, který vlastně může pomoci některým lidem, sportovcům, sportovat nezávisle, zároveň si tím komerčně vydělávat peníze a nemuset poslouchat nikoho jiného než případně sponzory, anebo teda reagovat na požadavky svých fanoušků. Kdo začal sportovat, nebo kdo byl úspěšný sportovec třeba před 10 lety, když sociální sítě začínaly a dokázal vytěžit z toho nástupu a z toho, že třeba nebyli všichni dostatečně šikovní v tom, jak využívat svoje sociální sítě, jak si budovat ten svůj vlastní obraz, tak měl obrovskou výhodu, která mu často zůstává dodnes. Ti sportovci, kteří byli na vrcholu a jsou jako sociálně, mediálně zdatní, tak mají dneska sociální sítě, které sledují statisíce lidí v Česku, miliony a desítky milionů lidí v zahraničí, což je hrozně zajímavé. A někteří ti lidé z toho dokázali vytěžit hodně nejenom pro sebe, ale i pro ostatní. Já bych tady dala příklad Rogera Federera, tenisty, který dokáže na sociální sítě dávat hrozně zajímavý obsah. Zároveň se vždycky drží v nějaké určité rovině a i když dá něco, co byste si řekli, no tak to snad ne, že by mohl být Federer, tak třeba sebe z období dospívá s barevnými vlasy, s různými jako zvláštními účesy a tak, tak z hlediska té teorie toho, proč to dělá, tak to moc dobře víte, ale taky víte, že to moc dobře bude fungovat na to jeho publikum a on se díky tomu může věnovat třeba různým nadačním projektům, které mohou dávat smysl a zviditelňovat věci, které jsou skvělé. Na druhou stranu spoustu lidí nutí sociální sítě k tomu dělat i věci, které by třeba dělat nechtěli. A zvlášť pro některé lidi to může být stresující. Je teď čím dál tím víc sportovců a sportovkyň, kteří s tím přicházejí ven a mluví o tom, ať už to byla Naomi Osaková, která je v tom asi nejznámější, ale je to i celá řada sportovců, mužů jsou úspěšní čeští sportovci, kteří nemají sociální sítě právě proto, že nechtějí být viditelní a nechtějí vlastně sdílet věci ze svého soukromí a je to pro ně nepříjemné. Ale čím dál tím víc, bohužel v současné době vzrůstá i tlak společností, sponzorů, kteří podporují sportovce. Aby jejich sportovci sociální sítě měli, odváděli nějakou práci, je to součástí smluv, které sportovci podepisují, že budou dávat určité množství toho sponzorského nebo toho obsahu na sociální sítě. Teď se čím dál tím víc tlačí na to, aby se ten obsah označoval jako placená propagace. To je hodně důležité, zejména proto, že jak velký vliv mají právě sociální média třeba na děti, tak děti, které nejsou ještě úplně schopné rozeznat, co je reklama a co ne, tak jsou velmi chytlavé na to, že by nakoupili všechno anebo tlačili svoje rodiče o život, aby jim to koupili. Tak vlastně je to téma, které je hodně komplexní a může být, je to jako se vším. Sociální sítě mohou být velmi dobrý sluha a taky velmi špatný pán. Protože pak některé lidi tlačí i do toho, aby, a zvlášť u toho parkouru, o kterém mluvil pan docent Kolář, ten způsob vlastně natáčení videí, která jsou super nebezpečná, aby, a jsou určená vlastně k tomu, aby je jiné děti opakovaly, různé to přijímání výzev a tak podobně, tak vůbec nejsou v pohodě. Na druhou stranu právě parkour je jeden z těch sportů, který těží z toho fenoménu sociálních sítí, protože se podařilo udělat ze sportu, který, nebo z pohybu, který byl v podstatě přirozený. Pan docent určitě potvrdí, že bylo úplně běžné přeskakovat ploty, lézt na stromy a dělat různé jiné věci, jako pro celou řadu generací v dětství. A bylo to úplně normální. A dneska je z toho fenomén, protože děti, které vyrůstají ve městě, tak mají obrovský zážitek z toho, že mohou tady třeba jako máme za sklem přeskočit takovouhle betonovou loď. Tak to je prostě něco, co je obrovsky zajímavé, protože vlastně se nemohou realizovat jinak. A to je taky trochu smutné.
No, je to otázka motivace vlastně společnosti nebo lidí ve společnosti ke sportu. To se taky historicky určitě mnohokrát měnilo a vyvíjelo. Tak o něčem už jsme mluvili, ať to bylo řešení třeba vojenské služby, anebo cestování, anebo z hrdosti reprezentovat, tak české země tou kulturou sahají daleko a v podstatě každá rodina má nějakého sportovce, ať už pasivně nebo aktivně se vlastně většina lidí sportu nějakým způsobem věnuje, mají k tomu vztah, a což je skvělá výchozí pozice pro rozvoj sportu obecně, no ale jak ta motivace vlastně se vyvíjela, protože samozřejmě zase před těma 100, 150 lety, tak to byla nějaká touha po všestrannosti, po nějaké tělesné zdatnosti, asi to nebylo vyhrávání medailí a vyděláváním profesionalizací toho sportu se živit, ale ty cíle byly určitě jiné, než jsou třeba dneska, nebo byly, nebo jsou v posledních 20, 30 letech, nebo v minulých režimech. Jak se ta motivace projevuje dnes ve sportu ve srovnání s tím, jak se to vyvíjelo dosud? Já myslím, že základem je zájem vůbec těch dětí nebo těch mladých lidí, protože vždycky to jsou, jak se sám říkal, jako že je to spojený s mládeží, takže je to ten zájem prvotní. A je to vždycky jako záleží na tom jedinci. Pak záleží na tom, jako, jak se to podchytí. Jak se k tomu postaví rodiče, škola a případně ty sportovní oddíly. A vím, že třeba olympijský výbor vyhlásil takovou tu akci, teda nevím, jak se to jmenovalo, ale vím, že třeba jako vypovídal Jaroslav Polert za kanoisty, že se jich tam vyhlásilo takové množství, že oni je museli většinu odmítnout, protože zase neměli dostatek lodí pro ně, neměli dostatek materiálu. Takže to jsou takové akce, které jako na jednu stranu jsou pozitivní a na druhou stranu se vyvolávají určité problémy u těch sportovních jednot. Ale byla tomu určitá motivace, to je, jako zkuste si to a třeba vás to zaujme, tak je pravda, že úspěchy ve sportu reprezentační úspěchy stáhnou a jsou vzorem. Takže to láká, je to dobrá reklama a potom vzniká nějaká nadmíra poptávky, která samozřejmě vzhledem k setrvačnosti těch klubů, množství trenérů a podmínek se dost často nelze jí jakoby uspokojit, ale zároveň prostě to pro sport obecně dobrá reklama je, takže to určitě je dobrá motivace taky, nebo je to jeden z druhů motivací. No a my jsme mluvili už částečně o sportu žen, nemluvili jsme ještě tolik o tom, jak se vyvíjí politika vlastně mezinárodního sportovního hnutí, hlavně olympijského hnutí. Nejde tam pouze o snahu vyvážit nebo o snahu rovnováhy mezi pohlavími, ale taky mezi národními, řekněme, kvótami. Je tady snaha, aby se všech her, všech soutěží, pokud možno účastnili sportovci ze všech kontinentů, aby byla všude rovnováha, aby každý měl komu fandit asi. Tak je tento trend podle vás jakoby dobrý, špatný, neutrální? Jak se na to díváte z pohledu toho, z pohledu nějaké spravedlnosti toho, kdo dostane příležitost se sportu věnovat a pak se může nebo nemůže uplatnit na základě kvót, ať už na základě pohlaví, anebo třeba na základě toho, z jaké země nebo z jakého kontinentu pochází a tak dále. Tam toho hodně. Já bych k tomu řekla, že úplně stejně, jako jsem říkala, že může být fajn, že se mezi sebou střetnou dva národy, které se třeba moc nemusí jenom na fotbalovém hřišti. A je to pro ně vlastně takový zástupný střet válečný. Tak úplně v první řadě sport vlastně vyvolává pozitivní dojem a vyvolává přátelství. Můžete vlastně prostřednictvím sportu poznat celou řadu lidí, se kterými zůstáváte kamarády na celý život. Já vím, že tady zrovna v naší trojici to nemusím říkat, ale pro mě je to jeden z největších přínosů mého vlastního sportování, že jsem si vlastně z ní odnesla přátele, se kterými jsem toho spoustu zažila a známe se
v různých situacích, které nejsou vždycky komfortní, ale dokázali jsme je společně překonat. A to je jedna z věcí, která je hodně důležitá potom i proto, kolik lidí z jakých zemí se sejde na jednom místě. A já tady vnímám, i když přiznávám, že je trochu idealisticky, i ten velký přesah sportovní do té otázky toho, že vidíte lidi z různých kultur, vidíte, že jsou úplně stejní jako vy, vidíte lidi z nejrůznějších částí světa. Pro mě třeba právě ty cesty jako sportovní novinářky do světa na nejrůznější mistrovství světa, na paralympijské hry, na kterých jsem byla, byly hodně významné i z tohohle důvodu, protože spoustu předsudků, které v sobě máte, vy dokážete zbořit právě tím, že mají možnost potkat se spolu lidi různých vír, různého zaměření a snaží se vzájemně pochopit. Samozřejmě to může být tak, že se nesnaží vzájemně pochopit a jenom se snaží mezi sebou vyvolat konflikty. To vůbec neříkám, že tak nemůže být, ale ono to přináší i to, že za nimi pak cestují vlastně fanoušci, kteří pak v těch ochozech těch stadionů a na těch různých sportovištích se spolu zase potkávají. A tohle je jedna z těch původních myšlenek olympijského hnutí, která je skvělá. Já si myslím, že by se neustále měla dál rozšiřovat a stojí za to vlastně uvažovat i o tom, že pro spoustu lidí může být právě to, že vidí někoho sportovat na olympijských hrách, motivací k tomu, aby se do toho sportu taky zapojil. A je to taková, jak, pojďme si říct, že v současné době jsou olympijské hry hodně takovým spektáklem. A právě to, kolik pozornosti, exhibicí, přesně tak, prezentací vlastně toho nejlepšího, co můžete vidět na jednom místě. A je to, může to být na jednu stranu negativní ve chvíli, kdy to je zneužité třeba prospěch nějaké ideologie, jako byly hry v Berlíně před druhou světovou válkou. A na druhé straně to může být mimořádně pozitivní ve chvíli, kdy se právě podaří udělat takovou jednu velkou rekrutační akci na jednom místě a právě ty zajímavé inspirativní příběhy lidí sport sebou nese i to, že vidíte velké osobnosti, zajímavé lidi, kterým se chcete podobat, protože vidíte, kolik toho dokázali překonat právě třeba v nějakém napínavém závodě. Já do dneška vzpomínám na to, jak Barbora Špotáková v Pekingu posledním hodem vyhrála závod v hodu oštěpem. To byla tak neuvěřitelná emoce. Tehdy ještě nad ruskou závodnicí, bylo to výročí okupace roku 68. To mělo úplně všechno, z toho mám do dneška husí kůži, sledovala jsem to tehdy na střižně. A to jsou takové věci, které vám prostě zůstanou v paměti, stejně tak, jako když vyhráli čeští hokejisté v Naganu. A pak jako člověk, jako sportovní novinář, pak velmi často mine spousty věcí, protože dělá nějakou jinou práci na jiném sportovišti, tak si to neužije jako sportovní fanoušek, ale spousta věcí vám prostě utkví a užijete si ji a je to hrozně hezká, příjemná věc a myslím si, že k tomu přispívá právě to, že se těch akcí účastní lidé z celého světa. Je pravda, že sport obecně kultivuje člověka nebo tu kulturu. A jednoznačně lidé jsou disciplinovanější, kteří se pravidelně dlouhodobě věnují sportu a mají ambice do něčeho dosahovat. Jsou i sebevědomější, má to spoustu pozitiv. No ale co spravedlnost a otázka těch kvót, protože je pravda, že když je to široce pojato, tak se opravdu potkávají všichni na jednom místě ve stejném čase, což taky považuji teda v rámci olympijského hnutí za obrovský přínos, ale zároveň se dost často stane, že někteří, kteří by se to třeba zasloužili, mají skvělou výkonnost, tak se ale kvůli těm kvótám prakticky nespravedlivě na tu olympiádu nepodívají, ať už je to kvůli tomu, z jaké jsou země, nebo jakého jsou taky pohlaví a tak dále. Jak to vidíte vy, pane docente? No, ty kvóty jsou v podstatě potřebné vzhledem k tomu, že ty olympijské hry mají určitý časový rozsah a každý sport má potřebu se na olympijské hry dostat, protože to je pro něj obrovská reklama a čili zase přísun nějakého toho finančního zabezpečení. Proto je to, k tomu přistoupil ten Mezinárodní olympijský výbor, že se dělají kvóty. Někdy by třeba je opravdu zbytečné, když jsem mluvil třeba o té kanoistice, tak si vemte, jako my máme kanoistu kupu. Moc. Všichni jsou dobrý. Jednou vyhraje titul mistra světa, tenhle po druhý. A všude jezdí ale jenom prskavec. Tak to přijde člověku líto, že jo. Ale jinak bych vlastně opakoval to, co už tady bylo řečeno.
že ty hry, aspoň já, když jsem byl poprvé na olympijských hrách, tak jako jsem tím byl nadšený. Zase jsem měl opačný zážitek, jako měla paní kolegyně. Já jsem viděl Nikolu Brejchovou, jak ještě v posledním kolem byla druhá, a pak ji dva přehodili. Dvě soupeřky přehodili a já jsem úplně zničeně jel z toho zpátek a jeli se mnou Argentinci, kteří by hráli mezi tím basketbalový turnaj. A myslíte, že mi nechali? Ne, vytáhli mě ven a v Aténách a musel jsem s nima slavit, byť jsem měl v srdci žál. A tak to je v té básni. No a navázali jste hezké mezinárodní přátelství. To jsme navázali, no. No, zvláště, když oni mluví úplně jiným jazykem než já. To někdy ani nevadí. Já vím, že to nevadí. Ale je to pravda, že ke sportu patří ta radost z nějakého úspěchu, ale i ty trošku smutnější chvilky, ale obojí je vlastně hodnota, která se potom, na kterou se vzpomíná, nebo která člověka posune. Co se týče historie, kultury českého sportu, možná teďka zbývá čas na nějaký výhled do budoucnosti. Jak vidíte budoucnost českého sportu z hlediska všech těch atributů, o kterých jsme mluvili, ať už je to ta globalizace, komercionalizace, olympijské hnutí, moderní sporty, ať už je to rekreační sport, vrcholový sport, samozřejmě role médií, jak to ovlivňuje společnost, řekněme, nesportující, ta divácká, podpora třeba politická z pohledu států v různých zemích. Máte nějakou představu o tom, jak by se mohl sport u nás, respektive v Evropě, vyvíjet v příštích třeba 10-20 letech? Tak já můžu říct, že sport nezahyne. Každý. Nezahyne, bude se rozvíjet dál, byť s podporou státu nebo bez podpory státu. Stejně většinu financí do toho dávají rodiče a tak dále. A teprve na té vrcholové úrovni, když se někdo dostane, může se z toho stávat jeho profese, že jo? Ten profesionální sport. Tak i tohle to myslím, že zůstane, pokud zůstanou ty soutěže mezinárodní v té podobě, v jaké se známe doposavat. Ale český sport, pokud nebude podporován více ze strany státu, tak určitě nebude dosahovat takových výsledků, nebo bude dosahovat asi tak, jako v současnosti, že jsou to vynikající jedinci. Vynikající jedinci, když si vemte jako ten hokej, my tady jsme vzpomínali Nagano a od toho Nagana už jako tady máme takovou pauzu a není to, a přitom to byla naše takové výsadní zboží. Ale třeba basketbal, ve kterém jsme kdysi byli vynikající, volejbal a další sporty, tak to zatím vidím, tohle zatím dost negativně. Bohužel, i když bych mu to přál, aspoň jsou to sporty, které jsem jediný dva dělal trošku víc. Tak třeba se to zlepší, náhodou basketbalistům se docela dařilo v posledních letech. No a teďka si vemte, vyhráli univerziádu. Jak to vidíte vy, paní docentko? Já kdybych mohla, tak bych mimořádně apelovala jak na stát, tak na technologické společnosti, které třeba velmi často právě investují do těch týmů, těch e-sportů a podobných her, které fakticky nevedou k žádnému solidnímu fyzickému rozvoji populace, aby trochu revidovali tu svoji politiku. Stát v tom, že velmi často podporuje vrcholový sport, ale nechává ladem děti, které jsou šikovné, sportovaly by, ale v určité chvíli se musí rozhodnout, jestli budou sportovat dál nebo ne. Já to vím, protože jsem maminka 2 13-letých dcer, a ve chvíli, kdy nechcete být vrcholovým sportovcem, nás dlouho uháněli ve všech sportech vždycky, aby se dcery staly vrcholovými sportovkyněmi. My pro ně tuhle tu cestu nevidíme jako úplně optimální, i protože s manželem máme docela dobrý vhled do sportovního světa. A tak jsme si říkali, že by bylo fajn, kdyby mohli sportovat dál. A jenom vlastně díky vstřícnosti trenérek a trenérů, se kterými naše děti přišly do kontaktu, tak mohou v těch sportech pokračovat dál nějakým normálním způsobem, ale není to vlastně standard, který by byl všude. Hodně sportovních klubů v takovýchhle chvílích říká dětem, buď se jim budete věnovat naplno, tomu sportu jako takovému, a nebo se mu prostě věnovat nebudete. A
Rodiče pak musí hledat jinou cestu, jak vlastně ty děti u toho sportu udržet. Tak je pravda, že v souvislosti s tím, jak se třeba lidé hodně tlačí a děti se hodně tlačí na víceletá gymnázia, tak v určité chvíli musí do přípravek všechno. A ztrácejí pak kontakt s tím sportem a přitom by z nich mohli být docela zajímaví sportovci, byť ne na té nejvyšší úrovni. Mohli by být právě zdraví, přispívat k tomu rozvoji vlastně populace. Který je z mého pohledu velmi žádoucí, ale ten prostor prostě nemají. A tohle si myslím, že je jako velký dluh, který tady v České republice máme. Od kolegů a kolegyň ze zahraničí vím, že v západních zemích to zdaleka není takové. A v souvislosti s tím, jak je čím dál tím ekonomicky náročnější vlastně děti u sportu udržet, protože platíte příspěvky, vybavení, všechno vlastně, pokud nedělají nějaký opravdu jednoduchý sport, tak je to mimořádně náročné. Tak by stálo za to zamyslet se nad koncepcí vlastně toho sportu jiného než vrcholového, ale pořád ještě výkonnostního, právě aby děti mohly dál soutěžit, být v tom prostředí, které si myslím, že je pro ně zdravé. Ale to se právě bez spolupráce velkých společností a státu, myslím, nepovede, protože já chápu, že taky státní rozpočet není úplně 100% nafukovací, ale právě technologické společnosti a energetické společnosti v současné době jsou těmi, které na tom současném společenském vývoji hodně vydělávají. A vlastně ta možnost jako spojení se pro rozvoj mladých lidí a jako jejich podporu ve sportování je něčím, co by určitě stálo za to zvážit. Je to tak, že opravdu státní subvence podporují reprezentaci, což je velmi úzká skupina sportovců nebo lidí, kteří se sportu věnují. A co se týče podpory mládeže, no tak tam sice globálně ty částky jsou velké, ale neefektivně využívané. A je pravda, já jsem taky součástí jako trenér systému, že tady ten okamžik, kdy si sportovci musí zvolit, jestli budou dělat ten sport naplno, anebo radši vůbec, protože ta podpora z těch klubů není taková, pokud není výkonnost, tak tady ta situace opakovaně nastává. Mně je to líto, ale jsem toho taky součástí. No a do budoucna, kéž by se podařilo jako víc myslet na ty sportující děti, které tráví sportem volný čas pro zábavu a pro radost a pro zdraví. Musíme v tom něco ještě udělat. No. Já vám moc a moc děkuju za účast v dnešním videopodcastu. Doufám, že ještě z pana docenta, jak jsme se bavili před chviličkou, před začátkem, dostanu nějaké ty drby z té historie, které se hodí, když tak to dáme mimo záznam. Ale každopádně bych vám chtěl opravdu moc poděkovat za to, že jste si udělali čas, že jste sdíleli svoje myšlenky a postoje. Stejně tak bych chtěl poděkovat sponzorům našeho videopodcastu, mezi které patří společnost ProKlub, FilmCrew a Alpine Pro. A Alpine Pro má pro vás dárky. Dostanete od nás krásná sportovní trička. Myslím, že tady pro paní docentku je modré, je dámské. Děkuji. Pro vás tady toto. Ať vám slouží při sportu anebo při volném čase. Mějte se krásně a doufám, že se ještě někdy uvidíme. Děkuji, nashledanou. Nashledanou.